Ahoj, já jsem Tom a vítám vás u dnešního nového videa. Dnešní video bude o tonizaci pleti. Často mi totiž píšete, jakým způsobem a podle jakého klíče si máte vybrat tonika pro váš typ pleti. Já musím říct, že na tonika mám trošičku slabost. Mám strašně rád je zkoušet, testovat, koukat se, jaký rozdíl dělá který tonikum. Fakt se jako v tom vyžívám. Takže si myslím, že vám v dnešním videu řeknu nějaké své tipy, ať už na to, jakým způsobem rozlišuju já tonika, jakým způsobem je já kombinuju. A taky vám dám nějaký konkrétní tipy na konkrétní produkty. Tak pojďme na to. První bychom si asi měli říct, co to vlastně tonikum nebo celkově tonizace je. Tonikum jako takové je vlastně nějaká tekutina. Většinou to bývá velmi řídká tekutina s velmi nízkou molekulární hodnotou. Nebo zkrátka většinou jsou tonika formulovaná tak, aby právě ta jejich hustota byla co nejnižší, tak aby právě ty molekuly v toniku byly co nejmenší. A proto vám půjdou tady tyhle ty molekuly co nejhlouběji do vaší pleti. Dříve se tonika používaly hlavně, aby vám srovnali pH pleti, ale teď už je na trhu spousta různých druhů toniků nebo tonik, nevím, možná to tady budu teďka komolit, omlouvám se. Pro mě osobně funguje tonikum jako první krok péče o pleť hned po důkladném čištění. Takže ve chvíli, kdy vy si vyčistíte pleť, ideálně nějakým double cleanse přípravkem, tak já vždycky používám přesně po čištění, používám tonikum. Ještě bych chtěl zmínit jednu věc, u který často jako kroutím očima, je, když někdo bere tonikum jako poslední krok čistící rutiny, aby jako de facto si potvrdil, že jeho čištění bylo správný tím, že prostě při používání tonika má čistý tamponek. Jako tady tohle je pro mě vlastně úplně takový trošku jako bizár, protože vy máte vlastně od čištění tu dvoufázovou rutinu. Já si jako myslím, že pokud zvolíte fakt jako kvalitní čistící rutinu, tak si nepotřebujete zjišťovat díky toniku to, jestli tu pleť máte skvěle vyčištěnou. Ono na druhou stranu to tonikum právě má fungovat opravdu jako péče a ne jako nějaký signál toho, jestli čistíte nebo nečistíte správně a nehledě na to, že prostě to tonikum vlastně ani pořádně potom nepůsobí, pokud vy tu pleť máte špatně vyčištěnou a tamponkem s tonikem to rozhodně nesundáte skvěle. Takže určitě neberte prosím tonikum jako poslední krok čistící rutiny, protože to takhle není a vlastně měl by to být první krok vaší pečující rutiny, takže určitě na tohle, co si dávejte pozor. Abyste se v tom nějakým způsobem zorientovali, tak já bych rozdělil tonika na dva druhy. Jedny z nich jsou tonika, které mají v sobě nějakým způsobem aktivní látky nebo nějaký konkrétní látky, které vám mají pomáhat s konkrétním problémem. A druhý druh jsou takzvané hydroláty neboli tekutiny, které vám nějakým způsobem pomáhají zvlhčit pleť před dalším krokem. Začal bych asi těma hydrolátama, protože tam je to trošičku jednodušší. Osobně hydroláty beru tak, že vždy před nanesením nějakého produktu, který například v sobě má kyselinu hyaluronovou, nebo má třeba chutnější konzistenci, než snese vaše pleť, používám právě hydroláty k tomu, abych vlastně dopomohlo té další látce k tomu, aby se lépe vstřebala. Takže pokud například používáte sérum s kyselinou hyaluronovou, tak právě hydroláty, anebo prostě tonika, které v sobě nemají nějaký zásadní množství aktivních látek, vlastně vám napomůžou k tomu, že ta kyselina hyaluronová bude na sebe vázat mnohem víc vody, protože vy vlastně na té pleti už tu vodu díky tomu hydrolátu nebo tomu toniku máte. Takže vlastně ta kyselina hyaluronová bude efektivnější. Ten druhý důvod, proč vám hydroláty pomáhají, je například pokud máte třeba chutnější krém nebo používáte oleje a vy vlastně tím hydrolátem, jak kdyby si vytvoříte takovou řidší konzistenci nebo emulzi, co se týče toho oleje a napomáhá vám to k tomu, aby se vlastně ta látka nebo vlastně ten produkt, ten krém, ten olej lépe vstřebal a šel zároveň i hlouběji do pleti. Takže na tyhle ty dva druhy aplikace to používám já.
ve chvíli, kdy používám sérum s kyselinou hyaluronovou, anebo pokud mám nějaký produkt, který potřebuji nějakým způsobem zředit s nějakou tekutinou. Pro tuto verzi tonizace můžete použít jak už nějakou termální vodu, tady tohle z toho od Urea, jsem vám už ukazoval, je moc fajn. Nebo třeba mám hodně oblíbený tady tyhle tonika od značky Jaya, který mají právě i střičku, takže vlastně ta aplikace pro vás je naprosto jednoduchá v tom, že vy vlastně po čištění pleti jenom rychle přestříkáte obličej, to tonikum vám vlastně zůstane na tom obličeji a vy následujete s dalším krokem, ať už je to sérum, krém, olej, a plní to vlastně skvěle funkci toho tonika, který je nějakým způsobem hydrolát, nebo který já nazývám hydrolátem. Poslední hydrolát nebo tonikum z té první kategorie, který já moc rád používám, jsou nějaký vody, které jsou například květinový, bylinkový a tak dále. Mám moc rád tady tuhle tu růžovou vodu od značky Purity Vision. Je to fakt skvělý v tom, že ta voda zároveň hydratuje, krásně voní a máte takový prostě jako lepší pocit. Není to jenom klasická voda. Takže pokud hledáte nějaký hydrolát, tak si myslím, že jeden z těch tří byste určitě měli vyzkoušet. Ta druhá kategorie, u které bych vám toho chtěl říct víc, jsou tonika nebo tonizující vody, které mají v sobě aktivní látky. Já osobně tady tuhle tu kategorii tonik mám nejradši, protože tam vidím velké výsledky během toho používání. Takže to je pro mě naprosto skvělý, protože prostě ve chvíli, kdy si dám nějaký tonikum, například s nějakou kyselinou, tak vidím rozdíly, ať už se to týká ve zlepšení textury pleti, v nějakým jako sestupu akné a tak dál. Takže tady vám ukážu tonika, které mají v sobě nějakým způsobem aktivní látky a k čemu mi například tady tohle to pomáhá. U těch tonizujících vod, které mají v sobě aktivní látky, taky rozlišuju aplikaci. Protože, jak už jsem vám tady ukazoval ty hydroláty, tak ty většinou mají pumpičku a tak to vlastně i používám. Že klasicky nastříkám před aplikací například toho séra na obličej a nenanáším to na vatový tampony. U těch tonik s aktivníma látkama si můžete tu aplikaci vybrat. Buď to ho nanesete s tamponkem, takže klasicky na vatový tamponek dáte to tonikum a klasicky s ním vlastně ošetříte ten oblečej. Nebo druhá varianta je, že vy aplikujete to tonikum na dlaň ruky a vlastně vetřete do obličeje, tak abyste zvýšili intenzitu toho efektu toho tonika. Je to například skvělý, pokud používáte tonikum s ovocnýma kyselinama, kde prostě každý má tu hranici snesitelnosti někde jinde. Tak u toho právě skvěle si můžete vyzkoušet, že pokud to tonikum dáte tamponkem, tak ten chemický efekt u nanášení tamponkem bude menší, než když to dáte přímo na obličej. Takže pokud ten efekt například chcete trošičku menší, je fajn to nanášet tamponkem. Pokud chcete efekt větší, tak je fajn aplikovat přímo. U těch tonik s aktivníma látkama úplně nedoporučuju si to dávat do nějakého rozprašovače, protože většinou ty aktivní látky by neměly přijít do kontaktu s vašima očima a tak by to mohlo způsobit nějaký nežádoucí efekt, pokud byste to stříkali z nějaký střičky. Takže určitě doporučuju buď tu metodu tamponku, anebo metodu přímo na obličej, kde to nanášíte rukou. První aktivní látku, kterou v toniku eviduju fakt krátkou dobu, je retinol. A musím říct, že tady tohle tonikum od značky Revox je fakt skvělý. Mám už druhý balení a musím říct, že jsem úplně neočekával, že tam uvidím nějaký velký efekt. Protože přece jenom to není žádná jako ultra velká koncentrace retinolu. Ale musím říct, že to tonikum je fakt skvělý, pokud třeba už používáte retinol v nějakým dalším kroku a přijde mi to jako fajn taky pro lidi, kteří třeba chtějí vyzkoušet retinol úplně jako od té nejnižší koncentrace. Tak tohle to je fajn, že určitě se vám nemůže stát, že byste na to měli nějakou jako reakci, protože to procento retinolu je tady fakt jako malý, ale zároveň já tam například vidím rozdíl, že v období, kdy jsem používal třeba tady tohle a jenom hydratační krém, tak jsem pociťoval pořád nějaký účinky toho retinolu, jako to pociťuju například u nějakých jako mnohem silnějších sér, tak ten efekt tam sice byl menší, ale byl. Takže pokud chcete třeba vyzkoušet retinol, nechcete přímo nějaký retinolový sérum, tak tohle to je moc fajn a myslím, že se to Revoxu moc povedlo.
Další složka v toniku, kterou mám moc rád, je tea tree. Já rád používám tady tohleto tonikum od značky Jaya. Je to z té jejich med řady, takže taková ta jako už trošku jako vyšší medical. A tady tohleto tonikum je fakt skvělý, pokud třeba máte nějaký výsev akné, kdy fakt jako intenzivně řešíte problémy s akné, tak tohleto je fakt super. Já osobně, pokud mám teda nějaký výsev, ať už je to kvůli nějakému špatně zvolenému produktu, nebo jsem nejedl úplně nějak extra zdravě, tak moc rád se obracím na tady tohle tonikum ve chvíli, kdy potřebuju tu pleť sklidnit a zároveň potřebuju té pleti dodat nějakou látku, která jí pomůže s tím bojem proti tomu akné. Takže pokud máte problémy s akné, tak tady tohle je moc fajn a tady tohle já osobně nanáším tamponkem stejně jako ten retinolový tonik, takže jenom takový tip. Další kategorii tady těch tonik s aktivníma látkama jsou tonika exfoliační. Musím říct, že od chvíle, kdy jsem tyhle tonika začal používat, tak se mi absolutně změnila pleť. Já absolutně tady tyhle tonika miluju, už si nedokážu představit, že bych bez nich byl, protože ten efekt, co dělají s mojí pletí, je fakt jako neskutečný. První tonikum, který mělo nějakou složku kyseliny v sobě, bylo tonikum od značky Pixi. Myslím, že ho všichni znáte. Je to ten jejich Glow Tonic. A musím říct, že tady tohle byla pro mě obrovská revoluce. Já jsem to tonikum začal používat tak, že jsem klasicky ho nanášel tamponkem a po nějaký době jsem ho začal používat právě v té metodě, kdy jsem ho dal klasicky na dlaň a vetřel jsem ho do obličeje. Dokonce jedno období jsem ho používal na noc, čistě bez toho, aby jsem následně použil nějakou hydratační péči, protože jsem fakt chtěl vidět ten jeho plný efekt bez toho, abyste ho vlastně zředili vy následně s nějakým hydratačním sérem, krémem, olejem a tak dál. A musím říct, že ten efekt byl naprosto skvělý. Moc doporučuji, pokud například potřebujete třeba být na nějakou akci extra hezcí, pokud potřebujete mít fakt nádhernou pleť, tak moc doporučuji třeba si dát takový týdenní detox ve smyslu toho, že vy vlastně každý večer budete používat tady tohle tonikum jako jediný krok vaší péče bez nějaké hydratace. Jasně, pokud máte suchou pleť, tak asi to pro vás úplně nebude dobrá volba. Ale já musím říct, že po tom, co jsem vlastně vždycky večer dal jenom tohle tonikum a ráno jsem nahradil tu hydrataci, kterou jsem večer nedal, tak jsem tu pleť měl naprosto dokonalou, úplně jako extrémně vyhlazenou. Neměl jsem skoro žádný viditelný vrásky, textura se mi úplně zlepšila. Takže pokud chcete trošku jako vyšší efekt, dá se to používat i tak, že z toho na nějakou krátkou dobu uděláte váš jediný krok například v noční péči. Další produkt, který má v sobě kyseliny, je tady tenhle ten toner nebo tonik od značky Clinique. Tady tohle je obrovská klasika. Já si pamatuju, že když jsem začínal pracovat v parfumerii, tak tohle byl zrovna obrovský hit, kde všichni prostě potřebovali mít tři kroky od Clinique. Kdy to vlastně bylo čištění, tonizace a potom vlastně hydratace. A tady tenhle ten produkt fakt už znám asi nějakých 8 let. A musím říct, že pořád ho tak jako s přestávkama používám. On má v sobě celkem velký množství alkoholu. U toho bych se taky možná zastavil, protože často lidi říkají, že nemáte používat alkohol v tonicích. Na jednu stranu souhlasím, ale na druhou stranu je spousta tonerů nebo tonik, u kterých ten alkohol je tam opodstatněný. Někdy ten alkohol totiž může třeba napomáhat tomu, aby vlastně to tonikum, který dáváte následně potom, šlo mnohem hlouběji do pleti. Tak s tím například může pomáhat alkohol. Já osobně jsem se mu dřív také vyhýbal, ale teď vidím kdyby trošku jako rozdíl v tom, že prostě pokud vím, že vždy po tomhle tom produktu následuju s nějakou intenzivní hydratační péčí, tak se vlastně toho alkoholu nemusím bát, protože mě žádným způsobem neirituje a zároveň prostě fakt ten produkt funguje. Skvěle to exfoliuje tu pleť, máte potom prostě tu pleť jemnější, pory méně viditelný a ten alkohol jako takový mi tam nevadí, ale musím říct, že
to je fakt jako síla, takže pokud vám alkohol nevyhovuje, tak tohle to asi úplně nebude váš miláček, ale třeba pro pány, který třeba se holej obličej, tak tohle to je pro mě úplně skvělý aftershave, protože ten alkohol v něm mi zároveň funguje jako taková dezinfekce po tom holení, takže mi potom třeba nevyskakují pupínky a tak dál. Takže pokud si holíte obličej nebo třeba i depilujete obličej, tak je to skvělý v tom, že to zároveň funguje jako taková dezinfekce. Takže tohle to je fakt za mě super. A jak říkám, střídám to, že třeba jednou za rok tady tohle tonikum používám třeba měsíc a je to fakt super. Další tonik, který se vám tady už ukazoval, je tady tenhle ten od značky Alterna. Často jsou ty tonika založený na nějakých AHA a BHA kyselinách a tady tohle je dost podobný právě tomu toniku od Pixi, s tím rozdílem, že bych řekl, že je trošičku slabší. Myslím si, že tady tohle tonikum bude super pro lidi, kteří s tím chtějí začít. Pokud třeba jste nikdy neskoušeli exfoliační tonika a například víte, že máte pleť citlivější, tak bych doporučil právě začít tady tímhle s tím tonikem, který právě bych řekl, že nemá takovou velkou koncentraci těch aktivních látek na to, aby vám to nějakým způsobem mohlo tu pleť podráždit, takže to je skvělý pro začátečníky. Další exfoliační toner je tady tenhle ten od Kiehl's a ten musím zase doporučit lidem, kteří například mají pleť dehydratovanou, hodně citlivou, suchou a i přesto chtějí vyzkoušet nějaký jako tonizační přípravek na bázi kyselin, tak tohle je naprosto skvělý, protože vy vlastně tam máte takovou jak kdyby masnější složku, která bych řekl, že dost koriguje efekt té kyseliny, takže se vám nemůže stát, že byste to s tím jako přehnali a zároveň je tam takový jako skvělý hydratační efekt. Takže pokud máte fakt hodně citlivou pleť, hodně suchou a i přesto chcete vyzkoušet exfoliační tonikum, tak určitě tohle je za mě naprosto skvělý a musím říct, že například v zimních měsících, kdy tu pleť mám takovou jako víc vysušenou, víc dehydratovanou, tak tohle je naprosto skvělý, protože nemám fakt pocit, že by ta pleť potom byla podrážděná nebo nějak iritovaná, takže určitě koukněte. Teď vám tady chci ukázat tonikum, který je za mě jedno z nejvíc silných tonik, co se týče kyselin. Je to tady tohle tonikum od značky Ren a dost bych to připodobnil k toniku od značky The Ordinary a nebo k toniku od značky The Inkelis, který jsem vám tady už na tomhle kanále 100% taky ukazoval a tohle to ale za mě je fakt nejsilnější z těch všech. Je to fakt jako síla, tady tohle to, když aplikuju fakt samotný na dlaň, tak tam ten efekt za týden fakt vidím i přesto, že na to dávám hydratační krém. Takže pokud máte pleť odolnou, pokud chcete vyzkoušet fakt jako plný efekt těch kyselinových tonik, tak tohle to je za mě super. Nebo můžete použít to od The Ordinary. Já vám určitě všechny ty produkty, které tady zmiňuji, dám dole pod video, abyste se mohli kouknout na přesný názvy a přidám tam i nějaký tonika, které jsem třeba vyzkoušel a jsou za mě super a nemáme zrovna tady doma, abyste se mohli kouknout na větší rozptyl těch tonik. Takže pokud fakt chcete velkou sílu, doporučuji tady tohle z toho tonikum od Ren, je to fakt za mě skvělý. A ještě bych chtěl říct, že právě tonika, které jsou na bázi kyseliny, mně osobně fakt hodně pomáhají s akné. Prostě nemám takový problém s tím, že by se mi ucpávaly pory, nedělají se mi nějaké jako bolavý pupínky a myslím si, že za to fakt i hodně můžou právě takhle si kyselinový tonika. Takže pokud i trpíte na akné, tak si myslím, že to je fajn, ale určitě bych to nepoužíval ve chvíli, kdy máte nějaký jako velký aktivní výsev, protože tam by vás to prostě štípalo a mohlo by to tu pleť ještě víc podráždit. Takže na to taky bacha. Někteří z vás možná ještě budou namítat, že reflektujete nebo vidíte na trhu tonika, který jsou nějaký hydratační. Já osobně jsem vyzkoušel hodně hydratačních tonik, ale musím říct, že za mě ten efekt hydratace je tam naprosto jako nulový. Neviděl jsem prostě efekt ve chvíli, kdy jsem si prostě během dne přestříkával obličej hydratačním tonikem, tak jsem prostě jako necítil žádný jako extrémní rozdíl nebo neviděl nějakou jako fakt jako zlepšení v té hydrataci. Takže co se týče hydratace, já prostě zůstávám u sér nebo krémů, kde fakt tu hydrataci jako vidím intenzivnější. Takže tady tenhle druhý tonik já úplně jako nedoporučuju a nepoužívám.
Tak jo, to by bylo k dnešnímu tématu asi všechno. Dejte mi schválně vědět dole do komentářů, jaký druhy tonika používáte. A nebo jestli vůbec tonikum používáte. Já totiž vím, že spousta lidí bere tonikum jako vlastně takovej zbytečný krok. A nebo nedej bože, ho berou jako nějaký jako poslední krok čistící rutiny. Takhle to prosím vás vůbec nefunguje, jak už jsem říkal. Určitě se tonik nebojte. Já fakt musím říct, že to je jedna z nejoblíbenějších mých věcí, protože krému, sér, olejů máte na trhu strašně moc, ale musím říct, že donedávna těch tonik na tom trhu zase tolik nebylo. A většinou to bylo opravdu jako na bázi alkoholu nebo nějaký silný parfemace, takže to vlastně úplně za mě nemělo opodstatnění, ale teď těch tonik nebo tonizujících vod je na trhu tolik, že si opravdu máte z čeho vybírat a opravdu mě baví to zkoušet. Tak jo, to už je teda dneska opravdu všechno, nebudu se dál rozkecávat. Já vám strašně moc děkuju za to, že se koukáte na má videa, za to, že mě tady odebíráte, za to, že komentujete videa. Vždycky mi udělá ohromnou radost, když někdo z vás okomentuje nějaké mé video, je to fakt skvělý být s váma v kontaktu, takže za to moc děkuju. Takže určitě mě nezapomeňte odebírat, nezapomeňte dát like tomuhle videu, nezapomeňte napsat nějaký skvělý komentář a nezapomeňte mě sledovat na mém Instagramu, budu za to moc vděčný. Tak jo, ještě jednou moc děkuju, mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!